Lék proti píše. Nuže nyní vy, kteří říkáte, dnes nebo zítra půjdeme do toho a toho města a zůstaneme tam rok a budeme obchodovat a vydělávat. Nevíte, co bude zítra? Co je váš život? Vždyť jste pára, která se na chvilku ukazuje a potom zmizí. Místo toho byste měli říkat, bude-li pán chtít, budeme naživu a uděláme to nebo ono. Vy se však chlubíte ve své chvástavosti. Každé takové chlubení je zlé. List Jakubův, 4. kapitola, 13 a 16. Jakub zde mluví o píše a domýšlivosti a o jejich rafinovaných projevech. Vy se však chlubíte ve své chvástavosti. Každé takové chlubení je zlé. Když si vezmeme tři kategorie pokušení k spoléhání na sebe, moudrost, moc a bohatství, společně tvoří silný stimul k největší formě pýchy, jmenovitě k ateismu. Nejistějším způsobem, jak zůstat ve vlastních očích tím nejvyšším a nejlepším, je popřít cokoliv nad námi. Proto se pyšní tolik zabývají sami sebou a na ostatní se dívají svrchu. C.S. Lewis napsal v knize K jádru křesťanství: pyšný člověk vždy zhlíží na věci i na lidi z hůru dolů. A pokud zhlížíme dolů, nemůžeme pochopitelně vidět něco, co je nahoře nad námi. Abychom si však svou pýchu uhájili, může být snazší prostě prohlásit, že nad námi nic, ať bychom se mohli dívat, není. Jak čteme v Žalmu 10.4, ničema pro svou povýšenost moc nepřemýšlí. Bůh není, to všechno jeho uvažování. V konečném důsledku musí pyšný sami sebe přesvědčovat o tom, že Bůh neexistuje. Jedním z důvodů je, že Boží existence nezdolně proniká do všech podrobností života. Pýcha nesnáší důvěrný zájem, s jakým Bůh řídí svět, nemluvě o jednotlivých běžných životních záležitostech. Píše se nelíbí Boží svrchovanost. Nelíbí se jí tedy ani Boží existence, protože Bůh je svrchovaný. Mohla by to vyjádřit slovy Bůh není, nebo tak, že prohlásí, na Vánoce jedu do Atlanty. Jakub varuje. Nebuďte si tak jistí. Raději byste měli říkat, bude-li pán chtít. Budeme naživu a Vánoce strávíme v Atlantě. Jde mu o to, že o tom, zda pojedeme do Atlanty, nebo zda živí a zdraví, doposloucháme tuto úvahu, rozhoduje Bůh. Pro soběstačnost pýchy je nesmírně urážlivé, když nemůžete řídit ani to, zda tuto kapitolu doposloucháte bez záchvatu mrtvice. Jakub říká, že nevěřit v Boží svrchované právo řídit podrobnosti naší budoucnosti je povýšenost. Porazit lze tak, že se ve všech detailech svého života podřídíme Boží svrchovanosti a spočineme ve spolehlivých zaslíbeních, že bude mocně jednat v našem zájmu, jak čteme v 2. Paralipomenon 16.9, že nás bude denně provázet svou dobrotou a milosrdenstvím, jak čteme v Žalmu 23 v 6. verši, že se zastává těch, kdo na něho očekávají, jak čteme v Izajáši 64. kapitole 3. verši, a že nás vybaví vším, co potřebujeme, abychom mohli žít pro jeho slávu, jak čteme v Hebrejům 13. kapitole 21. verši. Jinými slovy, lékem proti píše je neochvějná víra v Boží svrchovanou budoucí milost.